Vítá vás všechny fanoušky Star Wars a figurek Star Wars Black Series. Máme tady další postavičku ze seriálu Star Wars The Bad Batch a není to nikdo jiný než další člen týmu téhleté bandy klonových vojáků Crosshairs a imperiální zbroji, takže varianta 2, když potom se přidal k Impériu a změnil zbroj. Řekl bych pozor spoiler, ale vzhledem k tomu, že seriál už je nějakou dobu venku, tak se spoilery nekonají. Takže Crosshairs potom přestoupí k Impériu, jak vidíte, a zatím u něj zůstane, uvidíme, jak to s ním bude v druhé řadě. Nicméně, tahle ta figurka není vůbec špatná, je v celku povedená, má trošičku mínusů, ke kterým se dostaneme, ale nejprve se podíváme na samotné balení. Můžete si všimnout, že stejně jako všechny krabičky z Black Series jsou i tyhle seřízlí, tady obsahují plastový blister, který se možná za pár let změní nebo během tohle z toho roku a nahradí ho kompletně papírový obal, jak je to u některých už předchozích Hasbro produktu. Nicméně zatím to máme takhle, vypadá to fakt pěkně. Ze strany můžete vidět pěkný art Crosshairse, který tady drží takhle odstřelovací pušku. Vypadá to hodně hezky. Tadyhle ze zadní strany ten art můžete vidět opět znovu, akorát zvětšený. Crosshairs má číslo 09. A pokud by vás zajímala nějaká biografie Crosshairse, tak si můžete teďko zapauzovat kameru a přečíst si, protože tady to máte v angličtině. Jinak, vy, kteří známe seriál, si to asi ani číst nemusíme. Takže za mě tohle co by bylo vše k obalu a můžeme se mrknout na samotnou figurku. Tak, můžete si všimnout, jak jsem již upozorňoval na obalu, Crosshairs má u sebe svoji obří odstřelovačku, která je prakticky celá černá, jo? Můžete si všimnout, že to nemá žádné ani moc stínování, je to spíš celý černý výlisek, protože vlastně jeho speciální imperiální zbroj je též celá v černém. Kromě ostřelovačky má i další výbavu, což je klasická pistolka klonová, nevím jestli pak dostal imperiální, ale asi používal i klonovou, takže se na to můžete kouknout tady. Pokud mi přestane pávat z ruky. Takhle to vypadá. Taky celá v černém. A takhle vypadá ona odstřelovačka. Ta odstřelovačka se mimochodem skládá ze dvou částí. Takhle. Vlastně tato, ten předek a tato zadní část. No a cvakává se to tady tím čudlíkem k sobě a je to kvůli tomu, že Crosshairs tu pušku může rozložit a dát si vlastně připevnit si k tělu na baťoch. A to já samozřejmě ukážu u té figurky, ale nejprve ještě budeme pokračovat v prohlížení výbavy. Takže další část výbavy, jak vám může odcvaknout, je tenhle ten baťoch, který se odcvakává pomocí tohle čudlíku na záda. Což je poměrně jednoduchý. A do toho baťohu se pak zacvakává ona puška. Tak. Co se týče Crosshairsovy helmy, tak to je samozřejmě sundavací, stejně jako u všech ostatních klonů z Bad Batch. Helma je z takový tvrdší gumy, nebo měkčenýho plastu, chcete-li, něco mezi tím. A když jí cpete na tu hlavu, tak ona se podle toho trošku sformuje. Takže se nemusíte bát, že by nějak extra tu hlavu poškrábala. Nicméně jde to trošku stuha, nejde to moc lehce. Takže bych asi to nesundával a nenasazoval moc často. Nebo opravdu by se mohlo třeba stát časem, že třeba Crosshairsovi ošoupete vlasy. Tak já to ukážu. Prostě nacpete takto na hlavu. Helma má sklápěcí anténku, vypadá to velice dobře. Tak, co se týče oné pušky, tak tu přiděláte na
baťoch velice snadno. Musíte ji rozdělat teda na dvě části. První část, pokud si to ještě dobře pamatuju, se musí nějak zacvaknout tímhle způsobem, nebo tímhle způsobem. Takto. Takto sem. A tahle ta část, můžete si všimnout, že má tady malý čudlík, tak ta se zacvakne sem do baťohu po straně. Tak a Crosshairs má tady složenou celou svou pušku. A je to super, vypadá to parádně. V ruce může též držet onen blaster. Má tedy pouze jeden. Ale když nemá pušku, tak aspoň může používat tohle. Tak, co jsem chtěl říct, jaký má tahle ta figurka nedostatky. Tak, nedostatky jsou takové, že tahle postavička, stejně jako ještě některé další figurky z Black Series, mají recyklované části. Hasbro se snaží na těch Black Series trošku šetřit a tak se rozhodli, že prostě obmanou fanoušky a zrecyklují u některých postaviček části a řeknou si, oni si toho nevšimnou, tak to použijeme. Bohužel, když člověk nějaký ten čas už staví Star Wars kostýmy a hlavně zbroje a má některý ty charaktery nakoukaný, tak si toho všimne. Já jsem si třeba takhle všim těch nedostatků například u některých Bobů Fettů, který teď vychází vlastně z Mandaloriana a z Book of Boba Fett, že tam mají některé použitý části navzájem a neměli by je tam mít. A nevěl se tomu ani Crosshairs. Crosshairs má tady použitý ramena ze své klonové verze. Nejvíc to bije do očí u tohle ramene, kde máte tady vidět anténku, což by imperiální zbroj už mít neměla. Stejně tak má recyklované i nohy a chrániče, které by měly mít též trošku jiný tvar. U ostatních částí zbroje už si nejsem tak jistý. Mám pocit, že i břicho je recyklované a možná i hrudník, ale u hrudníku říkám, nejsem si jistý 100%. Jo? Takže jenom tolik Crosshairsovi, trošku zamrzí, že když už se rozhodli dělat druhou jakoby variantu, takže prostě do toho nedali trochu víc úsilí a neudělali ho komplet originálního, ale místo toho zrecyklovali některé části klontrooperské zbroje. Nicméně jsem stejně za něj rád, protože tam ten předchozí Crosshairs, který měl kompletní klonovou zbroj, mi utekl, takže jsem rád, že se mi aspoň podařilo sehnat tuhletu verzi. Tak. Helma je matná, můžete si všimnout, že má zelený vizor a stejně tak tyhle ty zelené ťuplíky, nějaké stříbrné části. Tělo už tak matné není, ale jsou třeba matné ramena, které jsou, jak si můžete všimnout, gumové, aby se daly ohýbat. Celá ta zbroj a ta figurka je prostě dělaná hlavně z černé barvy a z různých odstínů černé a matné a lesklé. Například kombinéza, která je pod tou zbrojí, tak to je matná. Jo, to se neleskne a je to fakt hezky celý dělaný tak, abyste prostě rozlišili jednotlivé části a přitom si tvůrci vystačili pouze s černou. Pojďme se podívat na nějaké detaily a jak je pohyblivý. Tak. Sundáme mu helmu. Tak, takhle vypadá detailně helma. Už jste ji tady mohli v tom videu vidět. Jak jsem říkal, je hodně pěkně provedená. Takhle ze všech stran hezky. A koukneme se už na samotnou hlavu Crosshairse, protože stejně jako předchozí členové Bad Batch, tak i Crosshairs je jakoby stylizovaný do... Dnes, no, je stylizovaný tak, aby nebyl stylizovaný, jo. Je prostě dělaný tak, jak by Crosshairs vypadal pravděpodobně jako v live action verzi, když by ho hrál někdo realistický. Ta hlava je modifikovaná, hlava Temuery Morrisona opět je trošku proporčně dělaná jinak, jo. Je taková trošku uší, hubenější. Útlejší, protože Crosshairs je prostě jako i hubenej, má trošku jinak deformovaný obličej než ostatní z Bad Batch, protože prostě Bad Batch jsou
upravovaní klony. A proto každý vypadá jinak a má svoji jedinečnou osobnost. Jsou upravovaní úplně vlastně na jiný způsobu než klasický kloni. Jo? Jsou úplně jinak modifikovaní. Můžete si všimnout, že má tady vytetovaný zaměřovač na oku a vlasy jsou takové, to vypadá, že jsou zčistnutý dozadu, ale oni by spíš měli být jako, no ne, nejsou zčistnutý dozadu, ale no takhle z téhle strany vlastně to tak vypadá, ale když tu hlavu otočíte, tak uvidíte, že vlastně zčistnutý nejsou, že jsou prostě dělaný jako krátký, protože oni by měli být hodně, hodně krátký crosshairsový vlasy a zároveň šedý, což jsou, takže to je v pohodě. Jo, takže obličej opět podle mě dosti dobře propracovaný. Tak, co se týče zbroje, můžete si všimnout různé šrámy, odřeniny, což je super. Je tam vidět i nějaký prostě vzor na té zbroji, že to prostě není jenom hladký model, což je hodně pěkné, že prostě to není prostě jen takový klasický výlisek. Na baťohu můžete vidět nějaký světla barevný, opět baťoh, tam má nějaký vripy, vroubky a tak dále, jak je poškozený z toho používání, že prostě ty klony vojáci a ty crosshair všude nosí a dostávají do toho rány, že jo, škrábance, prostě střely do toho narážejí, takže paráda. Tady můžete vidět jeho, tuším, že to jsou ty takový ty odrážecí granáty, který nalepil na různý třeba zdi, pak do toho střel a se mu od toho odrážela ta střela, takže jsou to takový ty, na ten magnet, který prostě naháže vždycky na nějaké věci a pak do toho střílí, což je fajn, jde to sundat, ale je to super, že to má vzhledem k tomu, že to měl i v seriálu. Tak, tady je pouzdro na tu pistol a tady můžete vidět ty nohy, též stejně jako zbytek figurky dobře propracovaný. Ta kombinéza, kterou můžete vidět pod zbrojí, je vroubkatá, taková pruhovaná, což je též správně. Takhle by to měl crosshairs samozřejmě všechno správně nosit a mělo by to jim takhle vypadat. Ten pásek má tady stříbrnou přesku a myslím si, že to je, co se týče detailů té figurky, všechno. Pohyblivost je klasická jako u všech Black Series, hlava otočená o 360 stupňů, pohyblivá nahoru a dolů. Tady máte dvojitý kloup na krku, vlastně jeden kloup tady a potom druhý tady u těla. V pase je figurka otočená též hodně dobře. V rameni si můžete všimnout, že je taky pohyblivá o 360 stupňů. Na ramenu je přidělaný vlastně tenhle ten chránič a ten se otáčí, mohli jste si všimnout, s tím částečně. Jo, takže hustý. Ale stejně na to dávejte pozor, abyste to nějak nevykroutili. Tak. Pak máte tady tento pohyblivý kloup, který umožňuje ohnout ruku až takto. Pak tady máte otočný kloup. V zápěstí je též otočný kloup a v zápěstí je pohyblivé takto. Tak, tady další kloup není. Tady ta ruka je stejná. Co se týče nohou, tak ty jsou pohyblivé takto do stran. Něco to zbroj umožňuje. A pak takto. Takto dopředu. Částečně dozadu. V koleni takto. Pak je koleno otočné též o 360 stupňů. Chodidlo je pohyblivé takto a do stran. Takže opravdu figurka je pohyblivá dostatečně. Crosshairs se dá koupit stejně jako většina Black Series u některých českých sběratelských obchodů, například Figures.cz, Jedi Shop, tuším, že Minotaur a některé Black Series se objevují i na Alze za poměrně pěkné ceny. Takže stačí prolejzat tyhle ty obchody. Občas jsou tuším figurky i na Game Brandu. Nejsem si teďko ale jistý 100%, že tam mají Star Wars, ale mám pocit, že nějaké tam měli.
a možná, že i na světu komiksu. Prostě musíte googlit, hledat jako správní sběratele a dopracujete se k těmhle těm postavičkám. Tenhle ten přímo crosshair, kterého mám zde, je kupovaný na figures.cz. Nevím, jestli ještě skladem v této době, kdy koukáte na tu recenzi, nicméně myslím, že celkem dlouho byl. Takže pokud je a líbí se vám, určitě neváhejte a jděte do něj. Na závěr bych ještě crosshair se změřil, jak je tomu zvykem. Měří nějakých 14,5 až 15, spíš těch 15, 15,5, jo, 15,5, ono to záleží, z jakého úhlu to berete, zhruba 15,5 cm. A takhle máte ještě další členy týmu, což je Tech. A Wrecker. Tak. Ještě mi chybí Echo a Hunter a budou kompletní. A samozřejmě Omega, která v této chvíli ještě není vybalená. Takže, dámy a pánové, tohle je Bad Batch Crosshair ze zbytky jeho týmu, který ještě nejsou kompletní. Můžete si všimnout, že k sobě nějak všichni tak hezky pasujou. Wrecker je samozřejmě mohutnější, ale není tak obří proti jeho ostatním kámošům. Což asi dává smysl, protože tady se snaží, jak říkám, zachovat nějakou velikost stejnou. Takže dává to celkem smysl, že jsou zhruba stejně velký, přeci jsou to kloni. Takže dámy a pánové, tohle je za mě pro dnešek vše. Doufám, že jste si recenzi na Crosshair se užili. Pokud budete mít jakékoliv dotazy, tak pište samozřejmě do komentářů. Pokud budete mít nějaké nápady, co dalšího zrecenzovat, též se ozvěte. A máte tuhle tu figurku vy, jak se vám líbí, nebo od ní uvažujete, určitě dejte vědět. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se.